Byl jsem mile překvapen a jsem velmi zvědav a jsem v očekávání. Tak částečně ano. Já si myslím, že vždycky show Jana Krause je trošku ruská ruleta nebo hra na olihaň, takže se uvidí, jak to dopadne. Asi bych se zeptal určitě, jestli ho to stále baví. A pak bych se ho zeptal, co dělá s těmi dárky, které tady dostává tak pravidelně. Myslím si, že ne. Jsem v očekávání a v takovém milém rozpoložení.